nie boli hladní. Jen zdravíčko zajevá. Dobrý den, my vám vezem obědy z Viktorky. Jo, já vám odhodím. Díky. Viktorka tou aktivitou potvrzuje, že součástí nejenom toho sportovního života, ale že součástí veškerého života tady v Plzni. A je potřeba jim poděkovat, protože to je významné ocenění strážníků městské policie. Důležitý to společně stát děkuje za tu nabídku. Velice si tohle rozhodnutí ceníme, jsme rádi, že i v téhle nelehké době klub se rozhodl k téhle akci a pomáhá strážníkům. Věřím, že budeme moct oplatit tuhletu službu nebo poděkování zase naší prací při nějakém zápasu, který bude, doufám, v co nejbližší době. Děkujeme za tady. Děkujeme.